Vážené dámy a pánové, já si dovoluji opět navrhnout, letos již podvanácté, abychom konečně přijali zákon o celostátním referendu. Při pohledu na program současné schůze jsem opravdu v šoku, protože vládní koalice ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL nejenže po celé volební období obelhává voliče, a přestože tento návrh měli v programovém prohlášení, tak ho ani za 4 roky nepřijali, ani ho nedali k projednání do poslanecké sněmovny, ale dokonce už ho definitivně vyřadili i z programu schůze. Takže to je pochopitelně podvod na voliče jako hrom. Takže přestože jste to vyřadili ze schůze, tak já vás žádám o to, abyste hlasováním zpátky tento návrh zákona o referendu zařadili, což tady už navrhuji ve sněmovně opakovaně již téměř 4 roky. A vládní koalice ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL mi můj návrh neustále zamítá. Přestože, jak jsem již říkal, přijetí tohoto zákona sama vláda také slíbila lidem v programovém prohlášení. Skutečnost je ale taková, že ani Bohuslav Sobotka, ani Andrej Babiš, ani Pavel Bělobrádek, ani Miroslav Kalousek, ani Petr Fiala z ODS nechtějí demokracii. A nemluvíme jen o referendu. Zamítli jste mi tady ve sněmovně i náš návrh zákona na přímou osobní hmotnou odpovědnost ministrů a hejtmanů. A také se zamítli náš návrh na přímou volbu a odvolatelnost politiků. Ale zpátky k zákonu o referendu. Tady na tomto konkrétním případu všichni vidíme, jak vaše vláda neustále jen obelhává občany. Vždycky něco slíbíte, dokonce písemně, vzájemně tento slib veřejně podepíšete a pak se na to samozřejmě vykašlete. A úplně nakonec se ještě navíc mezi sebou vždycky pohádáte o tom, kdo víc lže a krade. Předvádíte skutečně tristní politickou komedii, za kterou vás občané velmi draze platí. Když se nad nesplněnými vládními sliby zamyslíme, tak je jich dlouhá řada a výsledek vašeho 4letého vládnutí je nakonec to, že lidem reálně nezbývá v jejich peněženkách o nic více, než tomu bylo za předešlé vlády Miroslava Kalouska ODS. Důchodcům dokonce po zdražení zbývá ještě méně, tedy de facto nic. Vláda ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL totálně zklamala. Neudělali jste důchodovou reformu, takže důchodci živoří. Nevyřešili jste ani systém exekucí, ani lichvu. Nevyřešili jste podporu rodin s dětmi, takže se nadále mladé pracující rodiny bojí mít více dětí. Zásadně jste také zbyrokratizovali podnikání. Za vaší vlády se zásadně zhoršila bezpečnost, takže po ulicích chodí vojáci a policisté se samopaly. Lidé mají čím dál větší obavy ze zhoršující se dostupnosti zdravotní péče a také výsledky českých školáků se mezinárodním srovnání zhoršují. Nejvyšší kontrolní úřad NKÚ opakovaně upozorňuje na předražené zakázky na ministerstvech vedených hnutím ANO, konkrétně na ministerstvu obrany panem Stropnickým, a také na ministerstvech vedených ČSSD a KDU-ČSL. Několikanásobně předražené jsou dokonce i zakázky na úklid. Když to celé shrnu, tak stále platí to, co od počátku říkám. Dokud neuzákoníme přímou vymahatelnou odpovědnost politiků, tedy program, který prosazuje naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, tak se nikam nepohneme. Je to pořád dokola. Žádám o pevné zařazení návrhu zákona o referendu číslo tisku 552 na dnešní program schůze hned po již pevně zařazených bodech.